Velmi atraktivní a zábavnou akci připravila pro svoje příznivce a návštěvníky Přírodovědecká fakulta Univerzity Hradec Králové. Po dva dny 6. a 7. prosince 2018 si mohli návštěvníci v budově fakulty vyzkoušet nejrůznější fyzikální kouzla, nahlédnout do čertovské spižírny, ovládnout robotické čertíky nebo odhalit záhady pomocí mikroskopu. Je to program pro školy, ale i pro veřejnost. Jezdí nám školy z celého kraje Královéhradeckého, takže vždycky máme dopolední program zcela nabitý. Odpoledne pak chodí veřejnost a všichni se tady mohou vyzkoušet různé fyzikální, chemické experimenty, nebo třeba roboty z Lega, nebo třeba únikovou místnost katedry matematiky. Akce s názvem Čertovské experimenty přilákala stovky návštěvníků nejrůznějších věkových kategorií. Zkoušela se například zapálit svíčka na dálku, propíchnout balónek bez prasknutí nebo postavit nejrůznější tělesa ze speciální magnetické stavebnice. Já jsem tady vyzkoušel únikovou místnost a tady jsem skládal magnetické stavebnice a povedlo se mě postavit válec veliký a další fotbalový míč třeba. Akcí provázeli studenti a studentky Přírodovědecké fakulty oblečení do čertovských masek. V rámci této akce se konal také Den otevřených dveří fakulty a zájemci získali více informací o nabídce studijních oborů.